večer, děkuji učitivě, dobrý večer. Děkuji učitivě, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji učitivě. Takže tak kalendářově nám léto víceméně končí, přechází do té babí fáze, ovšem teplotně jsme uprostřed tropů, zdá se, a na delší dobu. Ale já nevím, jestli jste si toho všimli, nebo máte stejný dojem. Já myslím, že Češi jsou v létě daleko lepší. Jsou veselejší, takový srdečnější, tak většinu jich potkáte na dovolený, sám jsem taky na dovolený, i já jsem takový ahoj, skol a tyhle ty pozdravy. A Češi jsou takový slunej národ, protože svítí slunce. No a pak se zatáhneme, že jo, s mrakama, protože musíme přečkat tu zimu, ale na druhou stranu myslím si, že ten potenciál v lídnosti, jak se vždycky říká, že jsme takový zapšklí a za to, že to není tak hrozný, teda v létě určitě ne. Přišlo mě to, že lidi byli ohromně slunní, aspoň když jsem se s nima potkal já. No ale ty tropy mají jeden problém, jsem zjistil, protože člověku pořád vedro, zejména v Praze, kde to je teda opravdu poměrně nesnesitelný. Takže já celý den nic nedělám, než sedím a potím se. Ale tím, že se potím, tak mám pocit, že pracuju. Že jsem spocený. Takže mně se zdá jako dostatečný výkon vydržet až do večera. Jenom to prostě nějak přečkat to vedro, protože mně přijde, že to je taková námaha, že víc už se ode mě chtít nemůže. No, teď je jenom o to, aby jsme velmi brzy se nedostali do druhého extrému, kdy mám stejnou robotu s tím přečkat, až ty mrazy přejdou.